Čahoj, dneska tady máme další unboxing, tentokrát dalšího počítače. HAL 3000, kluci mi poslali novej nadupaný komp, což je MČR 2019 Ultimate Edition, který už má v sobě docela mňamozní komponenty. Co v sobě má tento počítač za 60 tisíc? NZXT skříň H500, MSI GeForce RTX 2080, Intel Core i7 9700K, má Windows 10 Home, MSI MPG Z390 Gaming Edge, Silentium PC vodní chladič, Kingston HyperX Fury 16GB DDR4 ramek, EVGA zdroj 750GQ a Silentium PC přídavný ventilátor, Kingston A1480GB SSD. A pak má Western Digital HDD Red 2 terabajty, takže má v sobě tyhle ty všechny komponenty, tenhle ten kompík, dneska se na něj podíváme, protože tam ty předchozí, co jsem měl, ten MČR 2018 a Mega Gamer, který jsme měli na testy, jsem dneska vrátil a místo toho jsem dostal tenhle ten novej komp, takže se na něj podíváme, protože kámo, tohle je nadupaná mašina. Teďkon všechny herní videa, které uvidíte, budou hraný tady na tom kompu. Protože tohle bude můj hlavní komp, který používám na hraní a stream, PC mám pouze na stream a nahrávání videí. Tohle na tomhle běží všechno, co potřebuji. Kámo. Na jeden řez, to jsem docela pán. Co se nachází v této krabici? Máme tady vyplňovačku, máme tady bednu s věcma. Podívejme se, co se v ní nachází, protože předpokládám, že tady možná bude něco, co budu potřebovat. Natáčí se to? Natáčí se to. Dobrá práce, a jdeme. Máme tady tu náš kabelu, jak kreten. Vidím tady kabel do zásuvky, HDMIčko, pak nějaký kabely od zdrojáku, je tam gajda, no všechno, co potřebujete, to jsou jaký věci navíc, tady jsou ty káble a další věci. OK, tahle krabice jde pryč a teď už tady vidím kompa. Ale já ho teď musím nějak vyndat, protože tohle je docela těžký hovado, jako. To už je fakt jako těžký komp docela. Má to 16 kg tenhle balík. Pojď, pojď. Oj. Krabice je prázdná, nic v ní není. Takže má to takovouhle krabici, celá kovová, studená jak hovado. Zepředu ze zhora máme dva USB porty. Jack na mikrofon, sluchátka, diodu a zapínání a tady krásnou samolepku HAL 3000, kterou strhnu tuhle tu věc. Tak jo, teď když se podívám kde ze strany, kámo, uvidíme komponenty, co jsou v ní, tam RTX 2080, krásná velká, všechno je RGBčkový, skleněná skříň, a ono z ní ještě musím sundat tohle, počkej, vodní chladič, takže ten kombo je velmi potichu, krásný design mlčore, ten se mi líbí, to se mi líbí, to je docela nice, počkej, uděláme tu hlavní věc, kvůli které jsme tady. Ty vole, no pojď. Oj. No to je kráska, kámo. Ze zhora tady je nějaká věc, ze spoda, proti prachu, cool. A z druhé strany nic není, tam je to úplně černý. Já ho připojím a ukážeme si, jak svítí, protože si myslím, že bude svítit velmi hezky. Jakože velmi pěkně. Kámo, to utáhne všechno, co potřebuji. Uvidíme se, až bude zapojený, protože bude svítit jako vodovčík. Tak jo, počítač je připojený. Tenhle kabel neřešte, to je od mýho foťáku, který teďkonc napájí. Je to fakt mega velký dílo, jak můžete vidět, jak to vypadá ze zhora. Má to takhle krásnou samolepku HAL 3000, dva jacky na sluchátko, na mikrofon, USBčka dvě a zapínání. A když se takhle podíváme ze strany, tak tam se nachází to, co všichni máme rádi. A to jsou ty komponenty toho počítače, protože ten počítač je nadupaný, zkoušel jsem nějaký benchmarky a fakt vychází velký čísla. Zkoušel jsem taky ten klasický, co je ve webovém prohlížeči a tam jsem dostal u všeho přes 120% a celý komp je napsaný jako UFO. Takže takhle krásně vypadá, krásně svítí, celý RGBčko si můžu nastavit jak chci.
Je to normálně přes apku, můžu si nastavit, jaký barvičky chci. Mně se líbí tyhle defaultní, tady dole máme ještě MČR další logo. Ukážu vám, jak to mám zezadu připojený, protože to vás taky možná třeba zajímá. Takhle můžete vidět moje kablíky, který tam mám nahoře, klávesnice a klávesnice, abych mohl mít port v té klávesnici. Hned pod tím se nachází USBčko, který je na myš, a potom USBčko do Steam VRka a internet. A v grafické kartě je toho připojeného nejvíc, tam mám připojený jeden monitor přes USB-C, druhý monitor přes DisplayPort, potom tam mám připojený přes DisplayPort Steam VR-ko a mám tam jedno HDMIčko, který vede jenom do capture card, která je v druhém počítači a duplikuje zařízení na tom displeji, který je připojený přes DisplayPort. Takže můžu využívat normálně 2K rozlišení, ale karta to bere ve Full HDčku, což je naprosto skvělý. Tohle je geniální, že to můžu udělat, tohle jsem chtěl, protože ten monitor jsem nevyužíval na plný rozlišení. A takhle krásně to vypadá zezadu, můžete vidět. Hromada kabelů, tady hromada kabelů vede. Ten kombi fakt mega, kámo. Vstavu nějaký hry, hned se na to jdu vrhnout. A pořádně otestujem nějaký gamesky, nebo otestujem, já si zahraju jak pan. Já takhle chci teda poděkovat za tenhle ten HAL 3000 MČR 2019 Ultimate Edition. Odkaz najdete na ten počítač dole v popisu videa, můžete se podívat na detailní specifikace, co to v sobě všechno má úplně do detailu, takže to najdete všechno na tom webu. Jdu na něm teď zrát dole, aktualizuju odkazy na ty počítače, takže už teď od dnešního videa u dalších videí už vidíte odkaz jenom tady na ten počítač, protože teď bude pohánět úplně všechny hry, co budu hrát. Stahuju si Fallouty, stahuju si PUBG, stahuju World War 3, Hunt Showdown a takhle, takže na tom vyzkouším nějaký hry, zahraju a možná se v budoucnu podíváme na nějaký testíky. Rád bych otestoval i tu RTX technologii, protože to má 2080 RTX grafiku. Jediná hra, co si myslím, že to má zatím zaplý, tak je Battlefield 1 a ani Tomb Raider to nemá zaplý, stejně Tomb Raidera nemám. Battlefield 5, sorry, ale Battlefield 5 taky nemám. Takže až ji budu mít, tak se na to podívám, otestuju ten ray tracing, protože mě ta technologie docela zajímá. Má to mít jedna z mých nejvíc očekávaných her příštího roku, což je Atomic Heart, tak ta má podporovat právě ray tracing a myslím si, že na tady to bude vypadat úplně nádherně. Plus ta má podporovat ještě Metro, ale který si nejspíš budu kupovat na Xbox, protože to chci hrát na konzoli. No nic, ale uvidíme se u nějakého dalšího videa, až budu hrát nějakou hru, tak vás o tom informuju, že to hraju tady na tom kompu a uvidíte, jak ta hra pojede. My si uvidíme u dalšího videa, takže čego, díky, že jste tohle video zhlídli, já děkuju strašně moc HALu za tuhletu mašinu obrovskou, strašně mi to pomohlo, teď konc, takže uvidíme se u dalšího videa. Čego.